Máme tu neznámý počet zabarikádovaných v jihovýchodním okraji komplexu. Tým Tetragrammatonu je na cestě. Klerikové jsou uvnitř. Vypínače v budově nefungují. Až vyrazím dveře, sestřelte světla. Ano, pane. Vy dva. Buď ticha. Ty vole, Dávku. Já to nepil. Ježiši, to je smrad. Co děláš? Někdo mi šáhl na zadek. Jau. Mě se chce čůrat. To musíš vydržet. Nemá někdo cíko? Mám poslední. Smůla. Boha, to je pešek. Koukej, kam chceš, prase. Sorry. Vypadá to, že je pryč. Kdo? Tam ten. No jo, já na něj úplně zapomněl.